právě mý věž rozhodčích a do cíle jí zbývá poslední tři překážky, v současné době již dvě. Startovní interval je 3 minuty, takže právě v tomto okamžiku byla odstartována 6. dvojice v této soutěži a to je Anna Kanclerová z jezdeckého spolku Alka a představuje nám svého koně Tasso 1, průběžně 7. dvojice v soutěži po včerejších dvou zkouškách.